Tak já si myslím, že jestli je něco zabijácká idea, tak je to něco kreativně i ideově správně k tomu zadání. Tak doufám, že se nebudu opakovat, jo. Ale tam to vidím jako úplně jasně. Killer design je prostě něco, když formálně přesně trefíš to, co je ta idea. To znamená jako formální doprovod té zabijácké idei. To znamená, v tom designu já si nemyslím, že tam je něco, jako, co by mohlo nahradit tu ideu. Prostě design je jenom jako služba té idei. Tak určitě rád uvidím cokoliv inovativního, cokoliv jednoduchého, přehledného a rozhodně nebudu chtít vidět cokoliv čistě formálního, jako forma pro firmu. Takže v každý tý hodnocení práci bych rád viděl cokoliv, co bude komunikovat přímo, čistě a s pochopením toho tématu, který komunikuje.